Dneska jsem hrála ze Šopaholik Adel a úplně bych se přímě přiznala, jak už asi duelovat s ní asi úplně nebudu. Nej, dneska mi do toho streamu minimálně tak 30 lidí napsalo, že mě pomluvá a že jsem na YouTubeku a že jak mě čistě pomluva v nějakých hlasovkách, ne. Hledala jsem to, když jsem šla spát po obědě, hledala jsem to na tom YouTubeku u toho Fat Dead. Nic jsem tam jako nenašla, ale prý to tam někde je, musím si k tomu sednout. Ona prý takhle špiní každého, kdo prohrává, jako kdo nad ní vyhrává prej, nebo co jsem slyšela. No, tak to. Ahoj, ahoj, tak ona je vždycky jakoby nějak jako uražená, když jako někdo vyhraje a ona prohraje. Nevím, no, já jsem taková férová, že prostě jako... No, ona může něco někomu říkat bez tomu moc. Jako jo, ale když teda mluví na streamu, jak mě má ráda a tak, a pak na Fat Dead na YouTubeku je potom, že tam mluví o mě nějaké střiky Bych úplně. si napsala o tamto a furt bych ji otravovala, dokud by mi to nevrátila. Můžu peníze, ale tak to už neřeším, to už asi ani nikdy neuvidím, takže... No, Vlku, nic. Ona musí mít nějaký blok v hlavě, ale tím pádem si myslím, aby jí lidi okolo pomáhali a pak je takhle zhazuje, víš co, to je takové jako závistivá kráva. Kody, upřímnost, very good. Ona mě dneska odpojila, já jsem měla 3 500 bodů a ona mě dneska normálně odpojila. Pak se připojila zpátky, že to omylem vypla, ale tomu jsem nevěřila. To bylo... Si musela zařvat. To bylo 2 sekundy před koncem. 2 sekundy před koncem duelu. A ona to vypla. Nebo nevypla, odpojila se prostě ode mě, ani ahoj mi neřekla a potom se připojila zpátky a říkala, že to nebylo schválně. Ja som kvôli Adele mala také hejty, mne ľudia vypisovali tak hnusné veci do správ, vieš, kvôli nej, vieš, ako to s ňou je. No, No a ja som sa... taky už. No a ja som sa jej zastavovala jak jebnutá. A ona prostě ma z ničoho nič blokne. Ona prostě, já nevím, já si myslím, že ona musí mít nějaký blok v hlavě. Nebo... A už minule som sa jej snažila vysvetliť, že jej blokujem donátorov. Tak som prestala k nej chvíľu chodiť a vrem Adela, pozri sa, ja som jej to vyskrinovala, ja nemám funkciu blokovania. Ona je, myslím, že je zadlužená, víš, že ona prostě přes ten TikTok chce potřebovat nějaké peníze a je to úplně jedno, jaké dostane prostě. No ale ja s tým nič nemám, vieš, akože ja keď som mala nejaké drobné coiny, tak som jej poslala alebo tak. A viem, že aj odo mňa veľakrát pýtala peniaze. Mhm. Ale proste ja, ako sorry, ja nebudem niekomu random posielať peniaze, sama som na nemocenské bola a ahoj Deniska. Já jsem mi taky půjčila, dneška jsem ty peníze ještě neviděla, no ale tak. Ahoj Deniska. Asi už ani neuvidím ty peníze. No to asi nie, no, preto ja som práve nechcela požičať. Lebo viem, že by Mě som... zajímalo, co mě pomlouvala, cože to je fakt na těch kanálech. Ja už som v kontakte s Feddedom, tak ja ti to zistím, ak chceš. Mi to zjistila, by to byla ráda, mě to fakt zajímalo, protože my jsme si měsíc nepsali nic, ani jsme neduelovali třeba tak měsíc a dneska mi prostě napsali, že nedáme duel. Pak mi tam lidi zašli vypisovat, že mi pomlouvá, jestli mi nevadí, že mi pomlouvá a mě by zajímalo, kde to je, nebo co tam o mě říká, mě to strašně zajímalo, protože já jsem jí pomohala a já jsem jej pomohla finančně. Když chtěla půjčit peníze, jsem já jí poslala jednou peníz nebo 2krát a... Dúfam, že nie nejakú veľkú čiastku. Ne, to ne. Velkou částku ne. Ale ona, ja to nechápem, pretože ona, kedy to bolo? V piatok, v štvrtok? Tak ona ešte mi písala na Instagrame. A zrazu to bolo z ničoho nič. Takže ako ja to nechápem. Nechápu, jak taková influencerka, taková populární člověk může být v takovým incelovečním nátlaku a tak. Povedzme si rovnou, každý tu na tú Adelu nadával jak prasa a ja keď bola v tom azyláku, tak vtedy som sa s ňou dostala nejak do kontaktu už, lebo mne sa tiež nepačilo, ako sa ona kedysi chovala k tým zvieratám a vieš, a všetci išli do nej a keď už bola v tom azyláku, mne jej bolo ľúto. Máš Aui? Jo. A proste ja som si už všade teraz zastávala, dostávala som za to totálne pecky a ona si ma zblokne, ale vieš, keby to bolo aspoň s nejakým vysvetlením. Počku, Dáčko. Nič, ja proste nič, ja to nechápem. Nevím, jako, já jsem jí pomáhala, jako možná takhle finančně jsem si dala občas víc ten duel, ale potom, co jsem se dozvěděla a tak asi už končím s tím. Tak
Však, ale si tiež nikdy nič neurobila, ale údajne, čo som sa ja tak dopočula, ja to tiež ešte pošmejdím, ďakujem za osrdiečkovanie, Aťka. Ja to tiež ešte pošmejdím toto a skúsim si zistiť viac. Mám si, lebo ako ja už som fakt za toto. Ja skúsim si Svet doma aj zavolať. Protože mám si zavolať Fedet. Bych jej ublížila nebo přebrala i donátory, prostě to pochopím. Ale když jsem mi občas poslala peníze, když potřebovala, až mi prosila, víš co, a všechno a potom se ke mně takhle zachovala a ještě mi neumí říct ani upřímně třeba, co mě říkala, nebo tak, protože fakt, hej, 30 lidí, já tam napočítám, 25 lidí mi tam dneska psalo, jestli mi nevadí, že mě pomlouvá. To je prostě přímo na fat dead někde. Ale já nemám čas, když mám dítě, hodinu projíždět prostě stream, kde ona o mě něco mluví, chápeš? No však áno, toto je na tomto najhoršie, že ten Fedet tam má toho strašne veľa, ale vravím ti, ona, keby ja dám všetky tie správy vonku, čo som si s ňou písala, tak ona chodí kanálom. Ale ja si myslím, že ona je tak sprostá, že jej už je to aj jedno. Já si to myslím, no. To si myslím. Lebo viem, že aj ja som potom išla ako s náhradným profilom k Adele a aj tam to jej písali, že a to ti nevadí, že nadávaš na Peťulu? No. Ale vieš, to, ja si myslím, že tam bude trošku aj taký problém, že... A za blbečka jsem byla dneska já, chápeš, když jsem ani o něčem nevěděla, jsem s ní dala stream, víš co, duel a mě tam pak lidi zašli psát tady toto a jak já jsem mohla čuchat, že ona mě někde pomlouvá, já to vůbec nevím, víš co, já prostě jako... Ale ona pomlouvá úplně každého. Víš čo? Šopaholik Adela, no. Jako ty prachy už nevidím, to já vím, že neuvidím ty peníze už určitě ne. A ak sa ťa smiem spýtať, koľko si jej poslala? Hej, 5 kilo. Ja neviem, ja som tak ako z tých komentárov pochopila, že ona údajne v hlasovkách o tebe vyprávala, že si na nej zarábala a tak. Tak 5 kilo jedno to nebylo, byly to 2 5 kila, tak když už teda mě pomluvila, tak já už do toho taky obuju a půjčila jsem jí první měsíc 5 kilo a další měsíc mi psala, chtěla po mě 1000 korun. To jsem já to řekla, že jsem matka, že určitě tolik nemám a hlavně jsem na dítě sama, takže jsem mi poslala taky 5 kilo s tím, že mi to jedno 5 kilo na 100% vrátí. Dneska jsem mi psala, jestli mi ho vrátí, napsala mi, že nevyšla s penězma. Takže už vím, že to neuvidím, takže... No mne tiež práve písala mi, kedy to bolo? Predtým, než ma blokla. Dělala čísla, hej, prostě to spíš ona potřebovala mě, aby ze mě měla peníze, jakoby takhle, aby prostě měla s kým bez za duel, mi přišlo, takže... No určite, určite áno. Ale vieš čo, ja som s ňou mala 2-krát duel a ja som toľko napríklad... Dada, ahoj. Napríklad... Ona stále tak nado mnou vyhrávala, ale to už ona nemala s kým dať duel, ty si nemohla, tak už som jej bola ja dobrá, vieš? Ne, v klidu, Raduška, kdo to píše. Já jsem férová holka, já si tady nepotřebuji dělat nějaké čísla, víš co, já tak jak dueluju tady, já nevím, s Fanny, nebo s Jančou, nebo s různýma lidma, všichni mě tady znají už další dobu na tom streamu a víš, že nejsem žádná fiflena, co tady jede, prostě jenom nemá kačenko třeba, na tady toto fakt ne, ale asi ta holka nedopadne dobře teda. Nie, lebo ona už, vieš čo, ona nie, že by bola rada za to, že niekto sa k nej postaví a ešte si, vieš, u toho Virga, nie? Jak ona stále tam chodila na tie okienka. Nej bolo ľúto, hej, lebo tam všetci išli do nej pecky, ten jej typek proste si ju tam nezastal ani nič, bol ticho a ja som tam vždycky jediná prišla s prepačením a vždycky som si ju tam zastávala, ešte aj ohľadne toho srazu, som tam volala J-Roha, aby si ju prišiel zastať, proste vysvetliť to. Bola som do 2:30 hore kvôli nej a ona proste sa takto zachová, ale poviem ti jedno, ja keď uvidím toho jej typka, ahoj Dada, tak ja tam pôjdem na to okienko, lebo ja viem, že on ma na to okienko zobere. Ale ja mu poviem, čo mi písala darmo, že ona správy vymazala. Ja si dobre pamätám, čo a ako a čo mi písala. Neviem, no. Ona si nič iné ani nezaslúži, ona už za chvíľu nebude mať s kým duelovať. Nebude, no. Nevím, hej, kdyby mi to napsali dneska 3 lidi, tak bych si řekla, dobré, to vymysl. Jo, párkrát už se to stalo, že mi tam kolikrát někdo napsal, protože to ani nebyla pravda. Byla pravda. Ale dneska mi tam psalo tak 20 lidí. 20 lidí, Peti, tobě nevadí, že tě pomluva, pak z ní dáváš duel, víš co, já vůbec nevěděla, víš co, já prostě mám celý den záhlu s malým a prostě nemám čas. Takhle. Ako...
Mne to ani nenapadlo screenshotovať, lebo som nikdy nemala v plánu to dávať vonku, hej, čo tá Adela plánuje. Ale Voda si niečo hodí. mám vyscreenshotované. Dobre, Maťo, papa, a ďakujem, že si tu bol. Niečo mám vyscreenshotované, keď som si s ňou začala v únoru písať. A to keby už vtedy, keď bola ešte v tom azylaku, že vtedy, keby to dám reakčným kanálom, tak by sa hanbila. Proste, ale to je, ja som z toho, mne to je akože jedno, že ma blokla, ale ja som proste nasala na ňu. Lebo keby aspoň napísala, vieš, nejaký dôvod alebo niečo, ale ja, čo som si písala dneska teda s Feddedom, ďakujem za srdiečko, nechytilo. Ja keby som aspoň... Přiznám, že s Fedem nejsem kamoš. Přiznám. Ďakujem za parfém, Deda. Ja keď som si písala dneska s Feddedom, tak on mi povedal, že ja nie som sama. Že ďalšia moderátorka som už. No, já ti říkám, že s Fat Dead nemám ho rada a potom, co mi udělal, to, co ze mě udělal za video na YouTubeku, tak s takovým člověkem nechci mít nic společného. Akože on ti niečo urobil, Fat Dead? Ano, se podívej, dej si moje Peťo Vlčka do YouTubeku, že jak ti jde Peťo, jak ti jde život bez šopaholika Adel a podívej se na to celé video, jak je to krásně vystříhané a tak, jak vypadám, jak kdybych nedala tomu dítěti ani najíst. Tak to je asi trošku blbé, ale ten Fat Dead, on tiež už proste siaha, ako to všetky tie reakčné kanály, oni siahajú proste na také dno, že odtiaľ potiaľ, hej, ja to nepodporujem toto, ale neviem, z ktorých z tých reakčných kanálov je teda lepší komu sa ozvať, ale neviem, fakt ja neviem. Ale ona, jak uvidí, že so mnou máš duel, že sa dozvie toto, tak ona už, to bude ešte horšie. Co bude ještě horší? No, že aby ona, vieš, ako začala nejaké klebety na teba, alebo tak, lebo ona je toho schopná. Já se jej zkusím zeptat ve zprávách, jestli to je teda pravda nebo ne, nějak pomalu na ní. Jestli teda, co mě říkala, nebo tak, jestli zasloužím aspoň pravdu. No údajne to majú byť nejaké hlasovky, ale neviem, ešte som to nepočula. Pôjdem si skúsiť prehrabať celý ten kanál od Feddeda, ale vraj to má aj Vladena. Jo. Ne, já už si nebudu streamovat, je klid. To je konečná. Jo, že to nemám zájem. Za tady toto mi to nestojí, tady ty nervy a všechno. No však áno, ale ona z každého spraví. Nie si prvá ani posledná, veď ja to viem, Baru. Ale ona z každého spraví totálne byla. No. Masaker. Ja má papu a Uvidíme, no, čo zistíme. má. Ja mu dala pupu. Ty si běž Ale ja si Baru počkám, keď bude ten Virgo streamovať, vravím, a ja tam vybehnem na okienko, pretože ona tam je varená pečená. A on ma na to okienko rád zobere. On tam zobere každého. A ja jej to tam šplechnem do ksichtu, keď nebude môcť utekať.